Dobrý den, vážení kolegové, vážené kolegyně. Vítám vás tady u nás před univerzitním kinem Skala, kde se právě rozpršelo. Skala je velké kino v centru Brna, které působí od roku 1929. Má za sebou pohnutou historii, jmenovalo se asi třemi názvy, například Moskva nebo Biodops. Názvy se různě střídaly. Teď momentálně jsme zase u Skaly, navíc u univerzitního kina Skala. Propojení s univerzitou si vysvětlíme později, ale vzhledem k tomu, jak krásně prší, tak si napřed ještě podíváme do prostor, kde máme letní kino naproti v místodržitelském paláci a ukážeme vám místo, kde už od včerejška stojí naše zahrádka. Tak v létě tady provozujeme na nádvoří, které určitě uvidíte v nějakém dalším záběru v celku, letní kino. Tady máme plátno za sebou. Děláme to v velmi úzké kooperaci s Moravskou galerií. Promítáme v červenci a v srpnu, obyčejně třikrát týdně. Vždycky to kino stavíme. Je důležité říci, že zde nemáme DCI projekci, což jsou samozřejmě dramaturgické limity, ale to je nám všem známé. A v letošním roce přikládáme letnímu kinu speciální váhu, protože, jak určitě všichni tušíme, tak open air akce určitě budou mít volnější průběh právě než indoor akce. V této chvíli stojím na naší imaginární skalní zahrádce, která se rozkládá v těchto prostorách. Obsluhujeme ji z naší hlavní kavárny a je to velká společenská událost. Sedává tady spousta lidí, ožívá tady prostřednictvím naší zahrádky část Moravského náměstí a považujeme to ve spolupráci s projekcí filmu a vůbec celou kulturou za velmi důležitý bod naší činnosti. Takže zaujímáme osu. Hlavní kino, zahrádka, letní kino. Čímž pádem se stáváme nepsanými vládci nad celým Moravským náměstím. Tak jsme konečně v kině, takže můžeme to vzít hned od začátku. Tady všechen ten nepořádek se týká našeho výdejního okénka, které bez nejhorších zimních měsíců jelo celou dobu uzavření a pomáhalo nám nejenom zlehka ekonomicky, ale hlavně morálně v tom, že jsme vytvářeli nějakou činnost a něco jsme dělali. Okýnko se teďka zavře a jak už jsem říkal předtím, otevřeme venkovní zahrádku. Dál tady můžeme vidět pokladnu. Pokladna prošla nějakým faceliftem. Nad ní ta černá věc, co tam je, je vyplý LED panel, který používáme pro informování diváků o tom, co se děje, jestli je vyprodané, jaký je denní program a tak podobně. Tady Univerzita Masarykova, s kterou jsme ve velmi úzkém spojení, provozuje Skalantery, což je takový univerzitní shopy, kde se dají koupit různý věci stran univerzity, jejich merchandising a podobné věci. Když se podíváme tady za roh, tak tady je cedule nebo nástěnka, nebo jak chceme, s velkým nápisem Adoptuj sračku. My ve Skale používáme ten systém toho, kdy si kdokoliv od nás může adoptovat sračku a potom vlastně tady vidíte mapku sálu, takže tady potom jednotliví adoptivní rodiče můžou nalézt své jméno nebo jméno své firmy nebo nick nějaký, pod kterým chtěli sračku adoptovat. Tohle to je naše kavárna, která teďka samozřejmě je v takovém stavu, v jakým je, protože se zde chystá na znovu otevření, jak jsem říkal, začne se od tohoto baru obsluhovat zahrádka, vnitřek bude bohužel zatím zavřený, ale i přesto zde dochází základní sanitární úpravy provozu a tak dál. Co je důležité, je, že my tento prostor používáme jako druhý sálek, že my nutně potřebujeme víc sálů. Samozřejmě, že to není kinosál, my to víme, jsme si vědomi všech jakoby chyb, které tady tento promítací sálek má, ale i přesto je pro nás existence nějakého alternativního místa pro projekci filmů, jako dokumentárních filmů, malých filmů, studentských filmů a tak dál, velmi důležitá. Po zdech, když se podíváte, tak visí výstava momentálně
Jsou zde grafiky Jana Rajlicha k jeho stému výročí, ale obvyklou praxí je, že zde visí klasické filmové plakáty. Spolupracujeme s galanterií Terryho Ponožky, která nás zásobuje kurátorovanými výběry filmových plakátů, které zde potom vystavujeme. Tady se dostáváme vlastně do horního hlavního foaje Kina Skala. Skala má dvě foaje, horní a dolní. Je to dáno tím, že teď se vlastně nacházíme v prvním podzemním podlaží, kde je vstup na balkón a horní foaje. A když se vstoupíme ještě níž, tak je druhé podzemní podlaží, kde je potom hlavní sál vlastně a k němu přiléhající druhé foaje plus šatny a další infrastruktura, co je potřeba pro provoz kina. Ještě než se dostaneme do sálu, tak Petr říkal, že základní věc, kterou je potřeba natočit, jsou rozvaděče. Naše jsou extra, takže se na ně pojďme podívat. Takže zde jsou rozvaděče, toto je základní páka všech páka, kterou se dá vypnout celé kino. Nějaká silová, starší část elektroinstalace, tady potom samozřejmě nějaké novější už, protože kino bylo z části rekonstruované, plus tady ještě nouzové rozvaděče ve starém režimu, které neustále fungují. Používáme je a odpovídají všem standardům. Je potřeba říct, že Skala je poměrně dost bariérové kino, je tu spousta schodů, tak vidíte, že tady to spodní foaje, opět poměrně velkorysý prostor, který nám tady umožňuje dělání spousty akcí po premiérách, různé večírky, tancovačky, rautičky a tak dále a tak dále. Takže zde je ta svatyně, promítací kinosál, hlavní promítací kinosál, v podstatě jenom jeden regulární kinosál má Skala s kapacitou 475 míst. Vidíte široké panoramatické plátno, které bylo původně projektované pro 70mm film, který samozřejmě už zde dneska není. Co říct k tomu sálu? Ten sál má z mého pohledu skvělou atmosféru, má skvělý aroma, voní kinem. Nicméně samozřejmě tím, jak je ten sál jakoby starý, tak z dnešního pohledu přináší celou řadu kinařských nedostatků, které se týkají věcí, jako je vzduchotechnika, věcí, jako je elevace, její úhel jejího sklonu a další věci, které my jako kinaři vnímáme. Prostě je to fenomenální sál ukrytý v podzemí v centru města Brna, v podstatě co chtít víc. Tak zdravím, mé jméno je Honza Karl, jsem provozní technik kina Skala. Ukážu vám promítací kabinu. Začneme hnedka ze startu u rozvaděče, na který se nesmí zapomenout. A budeme pokračovat tedy k zajímavějším věcem. Tak, promítárna v tuhle chvíli prošla, nedá se říct úplně rekonstrukcí, ale takovým zkrášlením. Vymalovali jsme se tady hezky na černo, to je to, čím se teďka bavíme. Co se týče promítacích technologií, tak zde máme na digitál Barco DP4K. Je to tedy už starší stroj, v tuhle chvíli má naběhaných nějakých 27 000 hodin. A na analogovou projekci zde máme Meopty 5. Mimo ty projekční technologie, tak jsme vybaveni úložištěm datovým na DCPka,
To je tady tento počítač. Má 40 terabajtů kapacitu a běží na Linuxovém systému. Když půjdeme dále, tak zde je odbavovací plocha pro projekci. Koncové zesilovače, audioprocesor Datasat AP20, mix, 6 bezdrátových mikrofonů. Takže to byl jenom takový krátký úvod do naší promítací kabiny. Jistě to znáte, všichni máte podobné technologie, takže bych vás chtěl jenom tak krátce závěrem pozdravit. Držím vám všem palce do znovu otevření, které snad za chvíli nastane. Zde v podzemí kina Skala se ukrývá protiatomový kryt. Ten kryt byl nevyužitý, samozřejmě leta to byl sklad všeho možného nepořádku a bordelu. My jsme se rozhodli, že to využijeme, celé jsme to vystěhovali a udělali jsme tam společně s kolegy, především teda s Jirkou Šebestou, jsme tam postavili unikovou hru, které bohužel pandemie znemožnila se rozjet. Tak začátek hry je tady za tou mříží. Tady vás zavřem a vaším úkolem je dostat se z tohoto německého lágru ven a uniknout. Takže to je aktivita, která je tady nachystaná a čekáme, až nám pandemická situace umožní tento projekt nastartovat. My jsme chodili celá léta kolem zavřených dveří, až jsme je jednou otevřeli. Zjistili jsme, že zde se skrývá taková krásná místnost, v které jsme vybudovali ateliér našeho studia Skala. Co je to studio Skala, jak ateliér funguje, vám vysvětlí Martina Chaloupková, která má tady tuto naši edukační činnost na starosti. Nicméně já se musím pochlubit tím, že se nám zde podařilo toto vytvořit z našich vlastních prostředků, naším vlastním úsilím. Dobrý den, já jsem Martina a jak už avizoval Radek, povím vám něco o studiu Skala, které se zaměřuje na filmovou a audiovizuální výchovu. V rámci aktivit studia Skala realizujeme pravidelné kurzy i jednorázové workshopy, příměstské tábory, ale také programy pro školy. S dětmi i dospělými na našich kurzech pronikáme do tajů filmového řemesla a vytváříme vlastní hrané i animované filmy. A nejen to, nezapomínáme ani na zvukovou stránku filmu a zvukové workshopy. Tak jdem. Jedeme přepádnout velikánskou banku, ve vokinku kulomet a 200 litrů v tanku, ukradneme mraky dolarů. Všechny filmové dílny realizujeme nejen v kině Skala, ale spolupracujeme i s dalšími kulturními institucemi a festivaly. A to nejen v Brně, ale i v jeho okolí. Tak třeba se někdy na našem workshopu potkáme. Tak já věřím, že Honzova prohlídka kabiny a prohlídka studia Skala s Martinou se vám líbily, že jste načerpali z toho nějaké nápady, poněvadž vlastně to, co nás všechny spojuje, je promítání filmu na sále, ale právě tady ty boční aktivity, jako je studio, nebo jako je kavárenský život, nebo třeba jako je ta uniková hra, mě přijdou jako velmi zajímavý a je dobrý právě v kině tyhle ty aktivity rozvíjet. Ale ještě než skončíme, tak já jsem chtěl ještě upřesnit trochu vztah s univerzitou, aby jsme věděli, tuhle nemovitost kino Skala jako takové vlastní město Brno. Jeho příspěvková organizace to kino v 90. a v 0. letech provozovala a zkrátka ho dovedla, dalo by se říct, jakoby ke krachu. To kino bylo nějakou dobu zavřené a tehdejší šéf katedry filmové vědy Jiří Voráč vznesl jakoby občanský dotaz, jak je to možné, že poslední velké kino v centru Brna se zavírá. Jako zástupce univerzity ten jeho hlas byl zároveň hlasem i univerzity. Došlo k nějaké interakci, k nějakému jednání mezi univerzitou a městem Brnem. Univerzita se toho kina jala
v ten moment hledala partnera, který by se tady staral o tu kinařskou, tu filmovou část Skaly. Je nutno říci, že univerzita tady každý den, když je semestr, pořádá výuku, semináře, konference a další věci, které jsou spojené s akademickým životem. Tyto dvě organizace, na jedné straně Masarykova univerzita a na druhé straně malinkatá soukromá společnost s ručením omezeným, která se jmenuje Aeropolis, jsou v nějaké kooperaci a tvoří celkovou kulturu té Skaly. Nicméně každé organizace mají své vlastní rozpočty a my jako kinaři, jako soukromá společnost, zde hospodaříme se svým vlastním rozpočtem. Samozřejmě platíme nemalé nájemné, které právě platíme našim partnerům z Masarykovy univerzity. Jsme v nadstandardním vztahu, bych řekl, s Masarykovou univerzitou. Nicméně ekonomicky je to zcela oddělené a každá z těchto dvou organizací si v tomto prostoru platí a těží svoje věci. Přijde mi to důležité říci, protože není to navenek vidět. Díky za to, že jste se podívali na naše kino a těším se toho 24. na to, že maximální možné míře otevřeme naše sály a začneme promítat filmy. Mějte se hezky a díky. Tak, já jsem našel kopii filmu Melancholie, což je skvělá zpráva. Tak když mě teďka tady kamera dá několik minut, tak já si ten film pokusím natočit na klasickou cívku a vyzvu ostatní své kolegy, kteří ještě umí zakládat 35mm projektory, aby mě to změřili a odpověděli kratším časem příště. Nezakládal jsem podle mě tak 4 roky projektor a netrénoval jsem. Takže, kdo z vás někdy promítal, tak mě to teď stopněte. Já to zkusím založit. Tak, horní navíjecí smyčka, filmová dráha, zaklapneme, strhovač, brzdící kladka, spodní smyčka, vodící kladka, snímání zvuku, spodní vodící kladka, vyrovnat smyčku, spodní náhon, koncový spínač, zkontrolovat, jestli jsou všude zuby venku, ať nezkazíme kopii, smyčky a můžeme jet. Takže zakládání projektorů se nezapomíná, kdo to stopoval, příště chci vidět kratší čas.